Každý člověk oslavuje jinak a já jsem se jako oslavu za dosažené číslo 666 u počtu odběratelů rozhodl, že vám připravím něco pekelného. Konkrétně jednu z nejznámějších sérií vůbec. První Doom vyšel už v roce 1993, ale cesta k němu začala stejně jako vždycky už o několik let dříve, a to konkrétně ve firmě Softdisk, kde se potkávají John Carmack, Tom Hall, John Romero, Lane Roathe a Adrian Carmack. Po nějaké chvíli si padli do oka a začali se scházet i mimo práci. Při jedné chvíli rozjímání si dokonce skupinka dala jméno IFD, neboli Ideas from the Deep. Později byl název zkráceno o písmeno F a zde už nám vzniká ono pověstné IT, u kterého se pro tuto výslovnost místo ID rozhodli z několika důvodů. John Romero uvedl, že IT prostě zní víc cool a také má tímto způsobem název spojitost s frázemi IT, ego a superego. Podařilo se mi ale najít jednu zajímavou historku o tom, že od F se později upustilo kvůli tomu, že kluky opustil Lane Roathe a tak chtěli jedno písmeno vyřadit. Pravdivost téhle historky se mi nepodařilo ověřit, ale pokud je pravdivá, tak aspoň vidíte, že F-ka se dropovala ještě dřív, než to udělalo Call of Duty. Ve společnosti Softdisk se pak zařadili do divize Gamers Edge, kde vytvářeli hry pro počítače a Apple 2. Kluci se ale i mimo pracovní dobu začali dělat hry vlastní a jejich talentu si časem všimla firma Apogee, která jim v reakci na to nabídla práci. Skupinka nabídku přijala a tak ze dne na den skončila v Softdisku a přidala se k Apogee. Jedna z nejlegendárnějších her té doby, na které skupinka už pod Apogee pracovala, byla Commander Keen. Oba Johnové, Carmack i Romero, tvořili skvělou dvojku a postupem času jim tohle bylo málo a chtěli vytvářet něco mnohem většího na počítače. Tahle idea se ale trochu rozcházela s tím, co chtěl Lane Roathe, který naopak viděl budoucnost v Apple zařízeních. Jak jsem tedy už jednou zmínil, časem se od skupinky oddělil a připojil se k vydavateli Logicware, který vydával hry na Mac OS. Naše čtyřčlenná skupinka ale zůstala pospolu a začala se víc zajímat o tehdejší první 3D hry. Dnes samozřejmě víme, že z hlediska použité technologie se nejednalo o 3D hry, ale vzhledem k tehdejším technologiím se to tak zkrátka bralo. Sám John Carmack si v tomto období zkusil naprogramovat dvě vlastní menší hry a toho přimělo k nápadu, jestli je dobré zůstávat u Apogee. Na tuhle myšlenku teď ale bylo příliš brzy a tak se skupinka rozhodla, že zůstane a spolu s několika novými lidmi v týmu, včetně Kevina Clouda, vytvořila Wolfenstein 3D. Hra sklidila obrovský úspěch a i softwaru už tak nestálo nic v cestě vydat Dooma, a to už bez pomoci Apogee. Než se však první Doom stal skutečností, došlo k roztržce mezi oběma Johnny a Tomem Hallem, který chtěl vyvíjet spíše hry typu Commander Keen než Dooma nebo Wolfenstein. Hall tedy i software opustil v srpnu roku 1993 a znovu se připojil k Apogee. Ještě tentýž rok v prosinci už vychází první Doom. Stejně jako Wolfenstein, tak i Doom je střílečka z pohledu první osoby. S nápadem o zasazení démonů a nemrtvých do hry přišel John Carmack, jenž byl inspirován kampaněmi z Dungeons and Dragons a filmy Evil Dead 2 a Aliens. Jméno hry pak bylo převzaté z hlášky z filmu Barva peněz z roku 1986. V původních plánech se měl nacházet příběh v mnohem větším měřítku, než byl ve finální hře. Na tom se ale s Tomem Hallem neshodnul John Carmack a tak příběh byl vhozen spíše na vedlejší kolej a ve hře byl odvyprávěn formou manuálů a popisků v předělech jednotlivých epizod. Dokument s příběhem, který Hall ještě před odchodem vymyslel, je dodnes znám jako Doom Bible. Ve hře se tedy ujmete nejmenovaného mariňáka, později hráči pojmenovaného jako Doom Guy, který je poslán na měsíc Fobos, kde při experimentech došlo k nehodě a vědci otevřeli portál, kterým už monster přišla na Fobos. A jakoby problému nebylo dost, tak vaší jednotce se nepodaří vyváznout a tak jste sami proti všemu, co se hýbe. Doom byl tak průlomový nejen kvůli tomu, že se stále jednalo o jednu z prvních 3D her, ale také i kvůli tomu, že hra byla rozsáhlá a měla více úrovňové komplexy, mezi kterými se přicházelo přes schody nebo výtahy. Hra byla takový finanční úspěch, že celý vývoj se i softwaru zaplatil první den od vydání. První Doom ale v roce 1993 ještě neřekl poslední slovo, jelikož o 2 roky později ještě vyšel Ultimate Doom, který obsahoval novou 4. epizodu a ještě tentýž rok vydal Microsoft v čele s Gabenem Newellem port pro Windows 95. To už jsem ale trochu předběhl dobu, protože než k tomu došlo, tak jsme v roce 1994 obdrželi první pokračování Dooma s názvem Hell on Earth. Ten pokračoval tam, kde první Doom skončil, tedy u invaze Země. Druhý díl neprošel v podstatě žádnou markantní obměnou a největší rozdíl byla velikost jednotlivých úrovní, jenž byla umožněna nástupem novějšího hardwaru, takže místo 3 oddělených epizod má druhý Doom rovnou celých 32 úrovní. Po pracech ale začalo být studio Doomem trochu unavené, takže po dokončení Ultimate Dooma se na 2 následujících spin-offech podílelo pouze jako vydavatel. Prvním takovým spin-offem byl Final Doom, jenž obsahoval 2 kampaně. Jednou bylo TNT Evolution a události hry tak trochu kopírovaly prvního Dooma s tím rozdílem, že se děj odehrává na měsících Jupitera, a druhou pak bylo do Plutonia Experiment, která událostmi navazuje na druhého Dooma. Zde se věci snaží vyvinout přístroj, který by v případě nouze zavřel bránu do pekla. A jelikož první pokus dopadl úspěšně, stvůry prostě místo jednoho vytvořil 7 portálů a bylo vymalováno. Druhým spin-offem byl Doom 64, který vyšel na Nintendo 64 a hra díky přechodu na nový engine přinesla detailnější textury. Tato hra se ze zmíněných her zdá počátku nejméně zajímavá, ale to jen do té doby, než vyšel remaster v roce 2020, který mimo jiné přidal ztracené úrovně, ve kterých se dozvíte o událostech, které spojují původní Doomy a Doomy od roku 2016. Pak si ale série Doom dala na chvíli odpočinek od nových her a vývojáři z id Software se zaměřili na trochu něco odlišného, což byl Quake. Během vývoje se ale Carmack a Romero rozhádali a tak po ukončení vývoje Romero opustil id Software a zakládá vlastní firmu s názvem Ironstorm, což by vám určitě mělo být povědomé, pokud patříte mezi fanoušky prvního Deus Ex. Dalšího plnohodnotného Dooma s číslovkou 3 jsme se tedy dočkali až v roce 2004. Doom 3 byl první hrou ze série, která ignorovala události původních her. Hráči se navíc rozdělili na 2 tábory, jelikož hra oproti originálům zpomalila, vsadila na hororovější atmosféru a nasvícení a změnila způsob vyprávění příběhu. Komerčně byla hra tak úspěšná, že se stala nejvýdělečnějším projektem id Softwareu a tak ještě o rok později vyšlo DLC s názvem Resurrection of Evil a v reakci na to přišel ještě nový spin-off Doom Resurrection, který vyšel pouze na iOS v roce 2009. A když zmiňuji iOS, tak se pojďme podívat na tahové strategii ze světa Dooma. Že mi nevěříte? Doom RPG a RPG 2 vyšly v roce 2005 a 2009 a jednalo se o mobilní hříčky vyvinuté studiem Fountainhead Entertainment a vzhledem ke stáří her a výkonu mobilních zařízení z té doby vás určitě nepřekvapí, když řeknu, že se více podobaly původním hrám než trojce. To všechno ale byly menší projekty, takže se id Software rozhodl pro menší oživení značky, než přijde 4. díl, který byl oficiálně oznámen o několik let později. V roce 2009 tak přišel No Rest for the Living na Xbox, což byl přídavný balíček do Dooma 2 a v roce 2012 remaster 3. dílu s názvem Doom BFG Edition. Mimo to se v tomto období stala ještě jedna velmi důležitá věc a tou byla akvizice studia id Software Zenimaxem, což znamenalo, že vydavatelem her o id Softwareu se tak stane Bethesda. No a jak byl tedy přijat nově oznámený Doom 4? Pokud se teď pozorně zadíváte na trailer, tak nemáte šanci poznat, že se vůbec jedná o sérii Doom a v té době dostala hra nechvalnou přezdívku Call of Doom. Tvůrcům tedy došlo, že to takhle nepůjde a celý projekt byl zrestartován a předělán do podoby, jakou známe dnes. Hlavní problém původní verze Dooma 4 vznikl jednoduše tak, že ještě před akvizicí studia měl tým zhruba 20 lidí, kteří se soustředili na 2 hry najednou, a sice Doom 4 a nově vyvíjenou značku Rage. Ve firmě navíc vládla špatná komunikace a akvizice Zenimaxem navíc způsobovala rozbroje mezi Johnem Carmackem a vedením Zenimaxu, a to až do té míry, že v roce 2013 odešel z firmy. Naštěstí ale Bethesda na kritiku reagovala a tak se s menším zpožitím v roce 2016 dostavil nový díl s prostým názvem Doom, jenž měl odstraněnou číslovku před jménem představovat nejen reboot série, ale zároveň jakousi novou éru značky pod Bethesdou. Hra se tedy po 3. dílu vrátila ke staré známé frenetické akci se spoustou zbraní, výbuchů, rozřezaných končetin, skvělým soundtrackem Micka Gordona a Doomslayerem coby hlavní postavou. Sam Gordon o soundtracku prohlásil, že chtěl, aby část na Marzu vypadala, jako by ji dělal člověk, a část pekla, aby zněla divně a atonálně. Ve Spojených státech se stala v týdnu vydání druhou nejprodávanější hrou hned za Uncharted 4, za což může hlavně velmi silný marketing PlayStationu. Na Game Awards 2016 pak hra získala ceny za nejlepší sound design a nejlepší akční hru. O rok později pak vyšla VR verze hry, která navazovala na hlavní příběh a nesla označení Doom VFR. Po tak velkém úspěchu a nezdařené Rage 2 se tedy rozhodlo, že přijde další Doom. A stejně jako byl první Doom a Doom 2016 svázen s Marzem, tak teď se s návazností na dvojku podíváme na Zemi. A jestli platilo, že se u některých věcí i software držel při zemi u Dooma z roku 2016, aby něco nepokazil, tak tady to přijel na plné čáře. Eternal oproti svému předchůdci zlepšil soubojový systém, zvýšil počet zbraní, lehce si pohrál s barvičkami a grafikou, přidal vertikalitu a lehce nám zpomalil hlavní postavu. Později pro tuto hru přišla ještě dvě rozšíření, kterými byly Ancient Gods Part 1 a Part 2. Na účet Doom Eternal se snad dá říci jenom to, že je škoda, že až vznikne další Doom, tak nebude obsahovat soundtrack od Micka Gordona kvůli jeho sporu s Bethesdou. Jako takové poslední třešničky na dortu bych si dovolil zmínit hru Mighty Doom, což je další hříčka na mobilní telefony, která vyšla v roce 2023, a pak Sigil 1 a 2, což jsou neoficiální 5. a 6. epizoda do původního Dooma, dělaná přímo Johnem Romerem. Na tomhle místě už bych vám jen chtěl moc poděkovat za zhlédnutí videa, dejte like a odběr, pokud se vám líbilo, a my se uvidíme zase příště.